Tady jsem si už předpletla lem a teď budu pokračovat vzorkem. První řadu začínám plést z drubové strany. Krajové oko sejmu. A do konce řady pletu hladce a obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce. Krajové oko sejmu. Upletu obratce. Hladce, obratce, hladce. Přízi si dám před prací a tři upletené oka vrátím zpátky. Teď takhle obkroužím ty tři očka a vrátím je zpátky na pravou jehlici. A pokračuju. Jednou obratce, hladce, obratce, hladce. Přízi před práci, vrátím tři očka, takhle obkroužím a sundám na pravou špici, teda jehlici. A takhle budeme pokračovat do konce řady. Obratce. Hladce, obratce, hladce, raz, dva, tři, obratce, hladce, obratce. Hladce, vrátím tři oka, obtočím a přendám zpátky na pravou jehlici. Jedno oko obráceně, hladce, obratce, hladce. Přízi před práci. Raz, dva, tři. Obtočím a vrátím zpět na pravou jehlici. A takhle pokračuju až do konce řady. Poslední krajové oko pletu obráceně. Třetí řada. První oko sejmeme. A do konce řady pleteme jenom hladce a obratce. Hladce a obratce. Do konce řady hladce obratce, krajové oko obratce. Čtvrtou řadu. První oko sejmu. Pletu hladce. Obratce. Hladce. Před práci. Raz, dva. Tři, vrátím zpátky, obtočím a vrátím na pravou jehlici.
Vzorečky se musí střídat. Takže teď upletu jedno obratce a znovu hladce, obratce, hladce, před práci, vrátím zpět, obtočím, a vrátím zpátky na pravou. Obratce. Jednou hladce. Obratce. Hladce. Před práci. Tři upletené očka na levou jehlici. Obtočím. Vrátím zpátky na pravou stranu. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Vrátím. Obtočím přízi. A zpátky napravo. Obratce. Takhle až do konce řady krajové oko obratce. A tyhle řady, čtyři, pořád opakujeme dokola. To znamená, další řada bude hladce a obratce až do konce řady. Tohle pořád opakujeme nad sebou. Tyhle čtyři řady opakujeme pořád. Hlavně si musím dávat pozor, aby vždycky byly takhle mezi sebou. To znamená, že tady začnu krajové oko, to sejmu. Teď se podívám, aby to takhle nad sebou pasovalo. Takže tyhle tři budu předávat. Tak upletu hladce, obratce. To znamená sejmu. Sejmu. Upletu hladce. Obratce. A tyhle tři očka budou ty předávané z jehlice na jehlici. A pletu hladce. Obratce, hladce, přízi před práci, přendám, obtočím, vrátím zpět. Jo. Upletu obratce a znovu opakuju hladce. Obratce, hladce, před práci, sejmu, obtočím, přendám, obratce. Jo, tak aby to bylo takhle vždycky nad sebou. A pokračuju. Tady je opakování třetí řady.
hladce obratce až do konce. Tak zase se podívám pro jistotu, jak mám začít, aby byly nad sebou ty vzorky, to znamená 3, toto bude obráceně a tyto 3 se budou přehazovat. Takže hladce, teda sejmu, hladce, obratce, hladce, nechám před prací přízi, přehodím na levou jehlici, obtočím a vrátím zpět. Uplatu obratce jedno oko. A zase hladce. Obratce, hladce. Přendám, obtočím, vrátím zpět a uplatu obratce oko. Hladce, obratce, hladce, přendám, obtočím, vrátím zpět, obratce. A tak do konce řady, krajové oko, obratce.